Moji milí, zdravím vás z Playa Norte, údajně nejkrásnější pláže Mexika a srdečně vás zvu na webinář účetního portálu konečně a je to středa 1. března 2023 a na pořadu budu já a zkoušky daňových poradců. Co pro zkoušky daňových poradců máme na účetním portále, čím mohu pomoci, co je důležité, bude to takové moje shrnutí, jak vlastně můžeme být nápomocní a zejména se budu zaměřovat na knížky, které je důležité vědět, že můžete mít u sebe, důležité je vědět, co je v nich a důležité je se v těch příkladech orientovat. To znamená, abyste jim porozuměli. Jinak řečeno, je potřeba je propočítat, ale máme mnoho dalšího na zkoušky daňových poradců. Takže středa 1. března, no a zdá se, že u středy zůstaneme, protože ve čtvrtek máme u nás super cvičení s naší Leničkou, takže bychom si ho chtěli dopřát. Jeden z mých posledních pozdravů tady z téhle nádhery, je tady úplně bílý písek, no a já se na vás moc těším, takže jestli jdete do toho, tak budu nadšená. Mějte se krásně, na viděnou, naslyšenou.